Vítám vás v Modřicích Bobravě na ulici Bobravská, kde si vám dovolujeme nabídnout ke koupi bytovou jednotku o dispozici 3KK a celkové výměře 58,8 m čtverečních. Byt se nachází v prvním nadzemním podlaží cihlového domu se třemi bytovými jednotkami kolaudovaném v prosinci roku 2016. V zádveří vás uvítá vestavěná skříň s hojným uloženým prostorem. Obývací pokoj s kuchyňským koutem má celkovou výměru 30,2 m čtverečních. Ložnice má výměru 13 m čtverečních. Dětský pokoj o výměře 7 m čtverečních nabízí možnosti přebudování na domácí kancelář či šatny pro náročné. V koupelně o výměře 6,2 m čtverečních je potom dostatek místa pro prostornou vanu i místo pro sušičku a pračku. Skrz francouzská okna se dostaneme do vlastní zahrady o celkové výměře 57 m čtverečních, která je ideální pro odpolední posezení s rodinou a přáteli. Další výhodou tohoto bytu jsou i nízké náklady na bydlení, kdy zálohy na plyn pro ohřev vody, vytápění, elektřinu a vodu samotnou činí 3000 korun měsíčně. A bonusem je také vlastní parkovací stání před domem, na kterém pohodlně zaparkujete dvě osobní auta. Zaujala vás tato nemovitost? Zavolejte mi a sjednejte si termín prohlídky. Budu se na vás těšit. Váš osobní realitní partner Tomáš Nedoma, Remax Deluxe, Brno.